Vezmete prosím ten metr a naměříme ten. Naměříme horejšek. Jo, jo. Míro, vlzeš tam, prosím tě. Můžeš stoupnout ještě z druhé strany, Máro. Ve prostřed můžeš stoupnout. Hele. Yep. Volbu máme, osu máme. Hi, my name is Miroslav. Rodrich. Team M plus M. Fakt? Qualification, fuck. No, tak já jsem tam. Teď to pustí na tom. Za 15. Jdeme za 5, 4, 3, 2, 1, jdeme! No to počítáš, nebo ne? Jdeme.
Moje 3 minuty. Meri. Perfekt. 4 minuty 20. Od 5 minut 5 vteřin. 2. 3. Pojď. 4. 5. Pojď. 6. 7. Poslední 2. Pojďme. Pojď. 8. Poslední. 9. 5 minut 37. Hezky jdeš, pojď dál, pojď.
42, musí být 42. Ještě dva, pojď. A běžíme. Tak pojďme, pojďme, pojď. 8 minut 10 sekund. Já jsem se nepředstavoval. No, dobře, já tam.